Tak krátký úvod, jen pokračujeme v sérii setkávání s Ježíšem a na začátek pustíme video, protože téma máme Ježíš jako světlo a podíváme se, jak vypadá naše planeta z Vidíte, vesmíru, prosím, jak je live. osvětlená. In daylight, our big blue marble is all land, oceans, and clouds. But the night is electric. Seen from space, our planet comes alive with light. This new view of the Earth's night lights is a composite of data acquired by the polar orbiting SUMI NPP satellite. Aboard the satellite, a newly designed instrument called VIIRS is able to collect what scientists say is a remarkably detailed view of the Earth at night. In some places, city lights resemble solitary stars in the night sky. In other places, dense clusters of galaxies. The satellite can even distinguish brightly lit boats that line Egypt's Nile River, and the massive flames from gas flares produced as a byproduct of oil and gas exploration in the Middle East. As the satellite passes over the darkness of the Himalayas, it shows how human settlement is bound by natural borders. Even political borders are starkly visible in this view of North and South Korea, and in a line of fishing boats that dot the Yellow Sea. But not all light is electric. Glowing just as bright, flaming wildfires burn across Australia. This new view of the Earth at night offers a unique perspective for exploring the many places in which we live and seeing the impact of human populations around the world, no matter how faint or how bright their lights shine. Tak děkuju za video. Kde byste chtěli žít? V severní nebo v jižní Koreji? Když jste se podívali na tu hranici, chtěli byste žít ve tmě v té severní Koreji nebo v tom světle té jižní Koreji? Tak odpověď asi zní samozřejmě, my chceme žít v té jižní Koreji. Kdybychom si tohleto mohli vybrat, chceme žít ve světle. Potřebujeme světlo, my potřebujeme pro náš život vidět, kam jdeme, proč tam jdeme. A na naší zemi máme, a viděli jste to, příležitosti žít ve tmě, být někde schován a v Himalájích, a nebo být v indogaňské nížině, kde prostě máme dostatek světla a vidíme, kam jdeme. A to je něco, co já si s váma chci teďko i říct. Kde vlastně to světlo je pro náš život? My jsme měli ještě s dorostem a s dětmi takový tábor ještě v Čerčanech nahoře, tam jak je husitská církev. A tam jsme měli jeden pobyt a my jsme měli večerní bojovku. Jako jo. A tu noc bylo zrovna hrozná tma. A my jsme jako měli ještě postrašit ty děti. Jako jo. A ty děti teda šly, že jo, a teďko v té tmě vůbec neviděli. Teď slyšíme, jak zakopávají, že jo, o ty kořeny v té tmě. A pak se tam jako objevilo světlo, a oni jako vidí tu svíčku, která plápolá, a oni vidí, aha, tudy mám, tak mám první bod. A pak mám další a další. A tímhle tím způsobem oni potom nakonec mohli dojít na konec té cesty. Světlo je něco potřebného pro náš život. My potřebujeme světlo, abychom se orientovali v tom fyzickém prostoru, jako jste viděli tady na té zemi, ale my to světlo potřebujeme také v té duchovní rovině.
My potřebujeme i duchovní světlo, abychom viděli a uměli si uspořádat naše hodnoty, naše postoje. To je to, co nám tady ukázala i Radka, že vlastně to světlo je jasné, my vidíme to světlo, ale světlo je někdy i jako negní v tom směru, že může svít třeba pát les v tom, že dobře to fyzice. Ale víme, že Pán Ježíš je pro nás vždycky dobře. A to tu opravdu toho, že Pán Ježíš je tím jasným světlem pro náš život duchovní a z toho vycházející i ten fyzický. A přečtu text, který je v Janově evangeliu úplně na začátku, prvních 18 veršů, ale není to jenom o světle, ale vypíchněte si, prosím vás, z tohoto světlo, protože tím se budeme zabývat. Začínám Jan 1, 1 až 18. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha. To slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Od Boha byl poslán člověk jménem Jan. Ten přišel proto, aby vydal svědectví o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. Jan sám nebyl tím světlem, ale přišel, aby o tom světle vydal svědectví. Bylo tu pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo do světa. Ve světě byl svět skrze něj, povstal, ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se Božími dětmi. Ti se nenarodili jen jako se rodí lidé, jako děti pozemských otců, nýbrž narodili se z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený syn plný milosti a pravdy. Jan o něm vydal svědectví. Volal, to je ten, o němž jsem řekl, přichází za mnou, ale je větší, protože tu byl dříve než já. Z jeho plnosti jsme obdarováni my všichni milostí za milostí, neboť zákon byl dán skrze Mojžíše. Milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista. Boha nikdy nikdo neviděl. Jednorozený syn, který je v náručí Otcově, nám o něm řekl. Světlo můžeme vidět skrze naše oči. To fyzické světlo můžeme vidět skrze oči. Ale jestliže chceme vidět to duchovní světlo, potřebujeme vidět uvnitř. Potřebujeme ten náš vnitřní postoj měnit. Já v této souvislosti si vzpomenu na slepého Bartimea. Znáte ten příběh z 10. kapitoly Marka. Slepý člověk, který volá Ježíše, žádný světlo neviděl. On nemohl vidět to fyzické světlo, ale volá, Pane Ježíši, zachraň mě. A Pán Ježíš se ho zeptá, co mám pro tebe udělat? A Bartimeus odpoví, Pane, ať vidí. On chtěl vidět, on chtěl mít tu orientaci pro svůj vlastní život. To je to, co potřebuje každý z nás, každý člověk na zemi potřebuje orientaci. Vidět to světlo. Bartimeus, jak ho mohl vidět? On ho měl v srdci. On toužil potom setkat se s Ježíšem. A to je výzva i pro nás. Máme mít touhu vidět to světlo. Není to jenom to fyzické, co jsme si ukázali na tom videu, ale je to i to světlo, které potřebujeme pro náš život. A Bartimeus to dokázal. On potom opravdu dostal tu milost od Boha, že uviděl, oči se mu otevřely a šel za Ježíšem. On věrně za ním šel, protože prostě poznal, že to je to pravé světlo. Už není něco jiného, co měl, už vlastně to světlo on měl předtím, protože věřil. To světlo byla jeho víra.
pro mě ten příběh hrozně silný, protože on měl touhu po tom světle, ať vidí. On chtěl vidět fyzicky, ale vlastně ještě předtím viděl, že Pán Ježíš má tu moc ho uzdravit a má tu moc vlastně mu ukázat tu cestu. A i kdyby neviděl, tak on už měl tu víru v sobě. A to bylo jakoby navíc. Jestliže přemýšlíme o tom, kdo je tím světlem pro nás, tak tu odpověď najdeme velmi jednoduše. Tady je vlastně napsáno, že tím světlem byl Pán Ježíš Kristus. To je to světlo pro nás. Ale ono to není úplně tak jednoduché. To světlo totiž může zhasnout. Jestliže prostě zafouká vítr, tak vám ta svíčka zhasne a ty děti se přestanou orientovat v tom lese, v té tmě, která tam je. A nevidí. A je konec, oni se ztratí a bloudí. Ale když vidíte, že to světlo je věčné, že plápolá pořád pro váš život, tak je to něco, co nikdo nemůže uhasit. Pro Bartimea to bylo jasné. On měl to světlo v srdci a to vám nikdo nemůže vzít. To světlo je věčné. Věčné světlo to bylo. Světlo, které nemůže tma pohltit. Tady a tma je nepohltila. Světlo, které pořád svítí pro náš život. Pokud ještě jste se nerozhodli pro Krista, aby vedl váš život, tak přemýšlejte o tom, že opravdu to nejlepší, co může být, je světlo Pána Ježíše, které svítí pro váš život, které vám ukáže tu orientaci v té duchovní rovině, ale i potom nakonec v té fyzické, protože nebudeme bloudit. Co je ta tma pro nás, když přemýšlíte o tom? Ta tma je hřích, ta tma je náš hřích. Je to něco, co nás odděluje od toho věčného světla Pána Ježíše. A kdybychom ho neměli, tak žijeme v té tmě. Jako ty děti při té bojovce zůstaly v té tmě a teď by tam bloudili pořád. Jo, znáte, jak Izajáš píše o tom, že všichni bloudili jako ovce a neviděli prostě ten bod jako jeníček s mařenkou, to světlo v dáli a teďko je, tak to je moje pro mě záchrana. Je tohle to pro vás, Pán Ježíš, když bloudíte v tom hříchu toho každodenního života a najednou vidíte to světlo u Pána Ježíše, je to povzbuzení. Pro mě osobně hrozně velké, protože najednou vidím to světlo Pána Ježíše pro můj život. Vidím, kam mám jít, že se nestratím. Světlo září v temnotě. Je to něco, co úplně prozáří taky náš život, naše postoje, naše hodnoty, které máme. To všechno nám dává Pán Ježíš. A není to světlo nějak tak jako na neděli dopoledne ve sboru, je to věčné světlo. Je to světlo, které svítí pořád pro náš život. Ať jsme v práci, ať jsme ve škole, na sportu, děláme koníčky, koukáme na filmy a tak dále, co všechno prostě pracujeme, opravujeme kotle. Tohle to všechno, co děláme v našem životě, tak pořád je Pán Ježíš s náma. Je to věčné světlo. A to světlo je věčné nejen tady a teď na této zemi, ale je to světlo, které nám svítí až do nebe. Je to světlo, které nás přivádí k tomu věčnému životu. Protože my víme, že ten život tady jakoby neskončí. My se těšíme na to, až budeme potom žít i s Bohem věčně v nebi. A tohleto světlo nám svítí až do nebe.
až tak vysoko. Jako vidíme ty hvězdy na nebi, když se díváte, tak máte z toho radost, protože to je prostě potěšení, že to není jenom ta obloha prostě černá, ale jsou tam ty hvězdy. A je to takové to jako potěšení třeba pro nás, pro každého je ta jedna hvězda třeba tady. My vidíme jenom 3000 hvězd pouhým okem, jo? Jenom abyste věděli, takže těch 8 miliard, co je skoro lidí, tak to není pro každého, že jo? Těch je mnohem víc. Takže nevidíme všechny ty hvězdy, ale je to něco potěšení, že víme, že v tom nebi jsou připraveny pro nás příbytky, kde budeme moct potom žít věčně s Bohem. S tím pravým světlem. Někdy to světlo je takové falešné, že jo, znáte to, jako prostě, jak někdy ta pravda je taková polovičatá. Ale u Boha to tak není. Radka to tady znovu řekla. Dává nám radost, ale taky nám ukazuje na to, že to nebude ta cesta jednoduchá za tím světlem. Jinček a s Mařenkou museli překonat tu cestu ještě tím těžkým lesem, než přišli do nebe, do toho pomyslného, k té perníkové chaloupce toho světla, jako jo. Jenom abychom si to ilustrovali. A tohle to je pro nás taky. Ten cíl je nebe. Ale do toho nebe nám svítí na tu cestu Ježíšovo světlo. Znáte ten příběh s tím betlémským světlem, že jo? Jak skauti vlastně ve Vídni distribuují betlémské světlo, které oni si opravdu přivezou letadlem z Betléma, tam se jako zapálí a z Vídně se to distribuje po celé střední Evropě, protože tady je to nejvíc rozšířeno a dělají to skauti. A tohleto světlo vlastně je světlo, které má symbolizovat narozeného Pána Ježíše. Vlastně nám ukazuje o tom, že to je to pravé světlo. My nemáme, jako kdyby v našem životě a kolem našeho života byly i falešná světla. Jsou tady. Já jsem byl v Las Vegas a když se díváte ze zhora, ze stratosféry, kde jsem bydlel, a tak jsem prostě viděl to rozsvícené údolí celé, jo, a tu hlavní ulici, kde jsou všechny ty kasína a všechno, to je nádhera, že jo, vidíte ty nápisy, neony a teďko to všechno září. Si řeknete, to je krásné. Je to to světlo pro nás? Je to to pravé světlo, které my chceme vidět? Byste tam šli, zabloudili, prohráli všechno v prvním kasínu a šli byste zase domů, že jo, chučí. Ale u Krista jenom získáváte. U něho můžete jenom získat. U něho získáváte to nejcennější, co máte. Získáváte život, ale získáváte i tu cestu jako Bartimeus. Vidíš. My uvidíme, my najednou uvidíme, v momentě, kdy se obrátíme ke Kristu, tak uvidíme na naši cestu. Takže Ježíš je to pravé světlo. Není to nějaký Vegas, které tam svítí a teď nás svádí. Těch světel máme v životě hodně a určitě byste je dokázali každý z vás pojmenovat. Ale to není ta správná cesta. My potřebujeme to pravé světlo a to je pro nás Pán Ježíš Kristus. A zajímavé je, že to světlo není jenom pro vyvolené. To světlo je tady pro každého. Každý z nás ho může mít. Bůh nedělá nějaké rozdíly, že by si vytáhnul jenom, dejme tomu, lidi s příjmem nad milion korun, jo, měsíčně, ne. To tak není. Prostě je tady to světlo pro každého. A to je pro mě podstatné. Já vám přečtu z Lukášova evangelia, teďko z 8. kapitoly, budu číst 12. verš. Takže Lukáš, 8. kapitola, 12. verš.
pardon, 16. verš. Nikdo přece nerozsvítí světlo a nepřikryje nádobou, ani je nedá pod postel, ale dá je nasvícen, aby ti, kdo vcházejí, viděli světlo. Je to výzva i pro nás, jako pro křesťany, kdy my víme o Pánu Ježíši, ale schováváme to světlo někde prostě pod postel, schováváme ho pryč. Máme takovou nádhernou zvěst o Kristu, ale my ji někam zastrčíme a on není vidět. Je to výzva pro nás ukázat na to světlo. My jsme ti, kdo mají tu možnost ostatním lidem ukázat na to světlo. Dělejme to, neschovávejme ho pod postel, pod stůl, pod židli, kde je, ale ať svítí, ať vidí tu orientaci pro ostatní lidi, ať nemůžou bloudit, ať nebloudí. Světlo má být vidět. Kristus má být vidět, aby opravdu jsme jako lidstvo mohli přijít všichni do nebe. Každý to chce. A světlo je něco, symbol toho, že to je vidět a my nezabloudíme. Potřebujeme změnit tenhle ten náš postoj v tom, aby ostatní nebloudili. Co udělal Jan, když se vrátím zpátky k tomu textu? Jan řekl, já vydávám svědectví o tom světle, ale já tím světlem nejsem. A tohle to potřebujeme říci, že pro nás, abychom nebyli potom my pro někoho tím světlem, ale tím světlem byl Pán Ježíš. Když se tady sejdeme v neděli ke shromáždění, tak není středobod ten kazatel, nebo ten, kdo měl slovíčko, ten, kdo moderoval. Ne, je to Pán Ježíš. My se tady scházíme kvůli tomu světlu. To, co nám předává Jan. Jan nám říká, já jsem přišel vydat svědectví o tím světle, ale já tím světlem nejsem. A to je někdy nebezpečí, že my někdy můžeme si spojit to světlo s nějakým člověkem, teda když je Kristus člověk, to byl, ale už teďko není, teď je v popravici Boží. A to je nebezpečí, že bychom jakoby někomu, z někoho se chytli, vázali se. Ne. Přichyťme se toho pravého světla a tím je Pán Ježíš. Myslím si, že ta ilustrace toho podobenství Ježíš jako světlo je velmi silná pro naše postoje, abychom si je utřídili. My potřebujeme k tomu vědět, že to světlo Pána Ježíše je toto pravé světlo. A to je. Čteme o tom v Biblii. Je to, máme svědectví lidí, kteří šli od počátku toho prvního století až vlastně dodnes, byli věrní, jsou ochotní i pro Krista zemřít. Jsou pronásledováni, modlíme se za ty země. A to je to pravé světlo. Ty lidé to poznali. Stejně jako Bartimeus to poznal. I když neviděl, tak vnitřně to cítil. My víme, že ta tma ho nemůže pohltit, tohleto světlo. Toho Pána Ježíše. Tma nemá tu sílu pohltit tohleto světlo. To světlo bude svítit věčně, jak jsme si řekli. A to světlo je to pravé světlo. Není to něco takového falešného, co se někde jakoby ukazuje, ta reklama, a my potom pak to zhasne a konec a potřebujeme další světlo a další světlo a další světlo. Ne, tohle to je to světlo, které je věčné a pravé pro náš život a tma ho nemůže pohltit. A výzva pro nás, abychom my byli také tím přenašečem toho světla, jako ty skauti, kteří přenášejí to betlémské světlo
od jednoho kostela ke druhému, tak my buďme i tím přenašečem toho světla, kdy může skrze nás Kristus svítit i tady na této zemi, na té planetě, tak jako jsme ji viděli třeba z toho vesmíru, kolik tam těch světel bylo, takže je hodně křesťanů, kteří říkají svědectví o Kristu, tak buďme i my také jedním z těch světel, které ukazuje na Pána Ježíše. Předávejme to světlo Pána Ježíše i dalším. Jan to dokázal i tady v tom svědectví, co jsme četli, a dokážeme to i my. Amen.